Ahojky! Takže ahoj, vítáme vás tady zpátky u dalšího videa. A teď Ano. jsme si vymysleli takový koncept, že si tady kolem štěstí necháme vybrat každá jednu barvu a v té barvě potom v nějakém obchodě, které si vybereme, nejspíš jsme, nakoupíme pár věcí, asi 4 jsme si řekli, a bude to jenom v té barvě, jedno co to bude, ale bude to vždycky v té barvě. Takže jdeme na to. První Ano. vybíráme barvu pro tebe třeba. Tak jo, tak mi vyber Tak jo, barvičku. takže spustíme a už se točíme. Prosím modrou, prosím modrou. Dotočili jsme se a jsme na červený. Jo, tak Červená to není srdíčka, špatný. tady můžete vidět. Tak to se dá. Teď jdeme vybírat barvu pro mě, takže točíme znova. Takže jaká mi padne barvička? A teď kdyby nám padla stejná, ne? Ne, ty máš tu. Modrou! Škoda, že ti nepadla můžeme to vybrat žlutá. jakoby tak, že já vybírám tu modrou, ale jsou to třeba věci, co si myslím, že by se mohly líbit tobě, jakože si to navzájem dáme. Jo, to můžeme Co myslíš? zkusit. Tak jo. Tak to se Tak bude jo. líbit, to by si myslím, že se bude líbit tobě. Ano, v červený červený, barvě a okej. já vybírám modrý barvě, co si myslím, že se bude líbit tobě. OK. Tak jo, takže to nás teď čeká, myslím, že to bude sranda a můžete se těšit. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Dáme u dalšího pokračování našeho videa, kdy jsme si řekli, že si stanovíme 2 barvy, respektive náhodně jsme si vylosovali 2 barvy. Já jsem dostala modrou a Pétě červenou a řekli jsme si, že si navzájem pro tu druhou té barvy vybereme 4 věci. Zvolili jsme si Rossmann, takže já jsem vybírala 4 modré věci pro Péťu a Péťu. A já 4 červený pro Marušku. Ano, a teď si tady pojďme ukázat, co jsme... Tak já tady jenom teda pro Marušku červené věcičky. Tady je takhle první věcička. Druhá věcička. Tady další věcička. Že? Ano, správně. A tady 4. věcička. Tak si máš, tak tady tu máš Maru. A ty to můžeš ukázat Tak a ty. teď já teda tady ukážu věci pro Péťu. V jedný jsme se shodli, mám tady taky sprchový gel. Jo, se špičkama, modrý špicíme. modrou. Pak vlastně jsme se taky tak trochu shodli, protože jedna z věcí je taky na rty, ale tentokrát je to olej na rty. Já mám lesk na ty, no. Ano. Pak Pak uše. další věc, co tu mám, je modrá řasenka, ale asi bude jakože černá, klasicky, to jsem To se nekoukala. dá zjistit rovnou, když to otevřeme. Jo, je dobrý, je černá. Ano, To se leka, že jenom to opak bude modrý, no a pak něco na zub, tady nějakou prostě čokoládovou tyčičku. Jo, kokosovou Kokosem. tyčinku. Jo, takže to jsou moje 4 věci, které já jsem teda v modrý barvě zvolila pro Péťu. A tady jsou taky moje, ale jde tady čedá. To je krása, ty tu masku, to se těším, to ani neznám. No a balzám, no tak to já použiju, protože to používám úplně pořád, takže to se mi hodí. To právě vím, takže... Super. Tak myslím, že jsme se to obdávali dobře. Jo, mě to velmi bavilo. Musím Mě teda taky. říct, že ta poslední věc mi dala docela zabrat. To jsem dlouho nevěděla, co vybrat. Obcházela jsem tam asi 3krát dokola. No ale naštěstí jsem teda vybrala tak dobrý. Souhlasím, taky ta poslední byla nejtěžší. Já jsem taky hledala, co jsem měla vzít. A už jsem si myslela, že to je trošičku jako ochčiju, že si vezmu něco růžového, ale naštěstí jsem našla ten lesk, takže pohodička. No tak dobrý. Tak nám dejte vědět, jak se vám tohle video líbilo a jestli byste někdy chtěli něco podobného, že si můžeme zase stanovit nějaký jinak ty kritéria a zase si něco vybrat. A zkuste nám napsat třeba, co byste koupili vy za červenou a modrou věc. Jo, to je dobrý nápad. Tak jo, tak se mějte krásně. Ahoj. Pa, pa.